Čaute lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa, tentokrát rovnou jsem u Flory, u pavilonu A v Olomouckém parku a dnešní epizodu bych chtěl pojmout trošku dál než jenom v parku, kde jsme byli minule na growlightech, pokud jste neviděli, tak si určitě podívejte na konci videa a dneska samozřejmě projdu i park, ale chci se vydat i na nějaký gymy, půjdu směrem teďka nahoru ke škole Mozartce, tam u nemocnice u té křižovatky, někteří možná víte. A právě se teda nacházím u pavilonu A a mám tady rovnou jednoho growlighta, tak ho společně chytnem. Ještě teda zatočím pokestopem. To ještě Flora, to už můžete znát. A koukneme toho na toho growlighta, uvidíme kolikátka teda bude. 244, OK. Tak jsem po něm hodil poslední pokeball normální, který jsem měl. Jak to můžete teďka vidět, tak OK, tak teďka na mě zautočil znovu, dobrý. Tak už v klidu, jo, growly zase. Tak se... Už by se mohl sklidnit. Tak teďka vyskočilo, ale kleplo to. Mohli jste vidět, že mám hodně málo pokevalů, protože jsem teďka chytal fakt všechno, co jsem mohl. A je to docela blbý. Dobrý, teďka nám teda nevyskočil, super. Je to docela blbý, protože... Nejsou pokevaly, no prostě, co na to mám říct? Tak zase battling goes, budu muset nějaký nazbírat. Ale teďka ještě jedna věc, dneska jsem byl u kadeřnice, to už můžete vidět, že už mi neleze ohon z čepice. Byl jsem se ještě vyzvednout snowboard a mezi tím, co jsem dělal, tak jsem ještě prošel tady samozřejmě park s growlightama a potkal jsem tři a všichni byli battling goes, nejhorší je, co může být, takže úplně na hovno. No, co na to říct, vydáme se teda k čimu. Budeme točit všema pokestopama, kterým potkáme, bohužel po cestě k tomu čimu, když se podíváte, tak není ani jeden, ale potom směrem do města určitě nějaký pokestopy potkáme a právě tam se budu snažit vytočit co nejvíc pokevalu, abych dneska vůbec mohl něco chytat, když na něco narazím. Tak jo, vyrážím směrem k tomu čimu, užijte si epizodu a jdeme na to. Dorazil jsem teda k gymu, gym je Tomáš Štítný, tady ta socha, co tady můžete vidět za mnou, tady přesně. A navíc tady ta škola Mozartova, tak na to jsem chodil na základku, tak pokud jste náhodou někdo do téhle školy chodil, tak určitě napište do komentářů. A jsou tady teda žlutí na gymu, je tady 32 tisíc ze 40 tisíc, takže to budu boostit a hodím se semka nejspíš asi nějakého paporanovat si něco, takže bych tady mohl být před třema, nějakou dobu by to třeba mohlo vydržet. Tak jo, škoda, že tady hodně sněhu, takže to nemám kam položit tu kameru, abyste mohli koukat, jak to mlátím, třeba ve zrychlení, ale zmlátím to, potom se vám ozvu. Zároveň jsem za ten sníh rád, protože tolik sněhu tady v Olomouci teda aspoň nebylo aspoň 5 let a je to fakt skvělý. A aspoň potom můžu teda jít nahory a pořádně si zasnou vrbuhat, protože tolik sněhu i v tom parku je to skvělý, že je tady tolik sněhu. No nic, jdu teda ničit a uvidíme se potom, až budu mít ten gym vybustěnej. Tak stále teda ničím gym tady a řekl jsem si, že vám ten jeden souboj natočím. Takže jdem teda na to, už mám zlou ruku, ale doufám, že teda zvládnem ten jeden fight. Už jsem to ničil dvakrát, vždycky jsem z toho dostal zhruba 2600. A teďka teda ještě by to mělo jednou stačit, doufám, že tam to trošku nezbyde. A jen pro ty, co to třeba ještě neznají, už jsem to říkal v dřívějších videích, ale když upujete gym, tak je lepší mít všechny s kterým jdete fightit nižší než ten první Pokémon v gymu, potom vám to dá větší prestiž do toho gymu. Takže teďka se tam teda naházíme míň jak 1457, jak je ten Krabby. Už tady mám po těch dvou fightech jako vybraný ty, který tam dávám, aby mi to tak zhruba sedělo na ty, co tam právě v tom gymu jsou, abych měl vodní na ohnivý, těch je tam celkem dost, tam jsou myslím 2 nebo 3. A vždycky zmlátím myslím 4. Už tam, potom je tam Arcanine Flareon, ty už mají přes 2000 a to už se mlátí celkem blbě. A teďka moment, teď nevím, co jsem měl takhle. Potom jsem tam dával Laprase, protože ten vydrží dost, i když má 1200. A co je ten poslední? Jo, Sandslash jsem tam dával. Tak jo, jdeme teda na to, dávám go a budu se snažit to teda zmlátit co nejdřív, ať mi ty ruce neopadnou. Kinglera vždycky zmlátím Hitmonlee'em a potom už to musím trošku changeovat, aby mi ti pokémoni vydrželi. Tak, pořádně ho nakopu
a pak tam hodím ty stampy, stompy teda. OK, tak možná hitmanlivem nezabiju, když jsem se teďka soustředil na kameru, ale jo, nakonec to vyšlo akorát. Hitmanlivem teda cípneme na Vaporeonovi a proti Vaporeonovi tam hodím Vileplume, protože listnatý Pokémon je dost dobrý na to. Ten teda ne teďka basic atakama, ale je super efektiv s spellama na Vaporeona, takže bychom mu měli solidně ubrat. Tak pojď, ještě pár spellů. Potom tam narazíme bohužel na tu Flareonku a na toho Arcanina, tam se to snažím zmlátit právě tím Laprasem a čím ještě Tentakrulem. Tak už chcípnem i teda tady s tím Vileplumem. Dal jsem mu jeden atak tomu Flareonovi, to stačí. Tak teďka teda Tentakul, ten má Psychic Basic útoky, ale má Hydro Pump na spellu, což je super na tu Flareonku. Takže ještě zmlátíme teda Flareonku. Vidíte, super efektiv, dalo to zhruba 1/3, což je dost. Tak, tam mi taky sice něco ubere, ale bude to stačit na to, abych ji zmlátil. Super, teď si myslím, že se dostaneme právě na toho Arcanina. Jo, přesně tak. Tak, tady už na něho bohužel asi spell už nepoužijem, ale budu se snažit umu ubrat co nejvíc, že jo. Tak, možná jo, ale spíš ne, teďka mi dá atak a přeruší se to. Takhle jsem to měl předtím. Tak, teď tady Pidgeotem, což je 98% IV, nějak tam nějakých 97 celých něco. A ten je hodně dobrý, má slušný spely, takže toho používám taky na tyhle nižší gymy. Mít dobrýho Pidgeota je fajn, to si určitě někdy najdete. 100% IV Pidgeot by taky bylo fajn. Tak, teďka teda zhrubem Laprasem toho Arcanina. Teď přemýšlím, co je tam za Arcaninem, protože takhle dobře jsem se s ním ještě daleko nedostal. Mám Laprase na půlce a potom bych tam měl mít ještě toho Senslashe. Jo, další Flareon, tak uvidíme, jestli tomu Flareonovi nějak dobře uberu. Nebo ne, ale vím, že tenhle Flareon má Flamethrower, nebo nějaký takový spell, s čím mě minule se smahl dost dobře. Bylo by dobrý, kdyby ho použil do Laprase, ale bohužel ne, tak se bojím, že to použije právě do toho Descent Slash a ten padne přímo jenom na ten spell, protože to se mi stalo předtím a je to tady teda Heat Wave, OK. Tak ten mi dal ze 3/4, zkusím to ještě nějak ufajtit, ale to už nepůjde. To už, a i umřu, to už myslím byl poslední Pokémon, no to nevadí. Doufám, že to bude stačit na ten up teda. 2649, to si dělá je strana, takový kousek. Tak já teda ještě zničím, no to vlastně můžu klidně tady takhle s váma. To stačí jenom Kinglera zmlátit něčím, takže to rychle dofajtím. Tak pojď, hlavně ať mi to teďka nedropne, protože v té zimě mi ta apka občas spadne. Exekutorem by to mělo být hodně rychlý, protože to je taky listový Pokémon na vodního. A jak si nabiju ty 3 spely, tak to do něho pustím pořádně, tu seed bombu a zmlátím ho. Tak pojď. No jasno, to jsem mohl jsem jít dřív. Tak a tohle by teda mělo stačit, doufám, že mi to tam teďka někdo nedá, když jsem to tam ničil tak dlouho. Nicméně odejdeme a se mi třepe ruka z toho, sorry. Tak 190 jenom, ale to úplně stačí na to, aby jsme se senka mohli dát. Už mi úplně zmrzá ruka, šup, hodím tam Vaporeona a jsme tam. Jsem rád, tenhle gym jsem si senka chtěl dát, než odjedu zase a jo, super. Tak jo, já teda vyrážím směrem buď k městu, anebo projdu park a uvidíme se někde dál zatím. Právě jsem dorazil zase k aleji, přímo v parku a nemám teďka ale asi jediný důvod tam jít, protože v sightingu nevidím žádného growlyho a chtěl bych právě teďka zajít tady k tomuhle gymu, kde není moc Pokémon, jenom jeden super gym Vetřelec, tam bych chtěl zmlátit a mít to jako jeden gym, který dneska taky vyberu, pak bych chtěl jít samozřejmě ještě sem a vybrat to společně s tím, kterým jsme před chvilkou vypustili. To bych asi dneska chtěl ještě udělat a jednu věc, co jsem chtěl říct, teďka jsme trošku přeskočili, asi o 20 minut po, protože jsem se potkal s bývalým učitelem na škole právě a i jako jsme se znali zházené, tak jsme chvilku kecali a už se teda trošku setnělo, už máme tu moje v Pokémonech a já se teda ještě kouknu tady na vajíčka, on tady 4,75 dokonce
na 5 kilometrovce a máme tady 6 10 kilometrových vajíček. To jsem, nevím, jestli jsem to říkal v minulém videu, ale zase šetřím na 10 kilometrovky, aby jsme to potom všechno mohli otevřít naraz. A teďka nedávno mi padlo 6. 10 kilometrový vajíčko. Když jsem otvíral ještě předtím 5 kilometrovku, tak mi padl Magnemite, tak jenom abyste věděli, to jsem otvíral, myslím, mezi epizodou Growlightu a tady touhle. Tak jo, za chvilku teda otevřeme 5 kilometrovku a já se vydávám směrem k tomu Vetřelcovi na ten gym. Už se nacházím právě v ulici, kde se nachází ten gym, ale mám tady vajíčko 5 kilometrový, tak se teda koukneme, co tam je. Pojď. Třeba Raihorn nebo to Gabby. OK, matchup, to nevadí. Aspoň budou candy na matchampa na boostování. Koukneme ještě, jaké je best of them. Attack, defense, no about it. Super, to může být klidně 97%. Čekám, tady jelo auto, sorry, když tak. Nějakých 97%, minimálně myslím 93, by to chtělo. No, i když vlastně může to být i míň, může to být třeba 15, 10, ale uvidíme. A kouknem se teďka na ten gym, co tady je. Tady myslím jenom jeden modrej. Je tady Vaporeon 2605. Vzal jsem na něj Joltona, pak to něčím domlátím. Jolton by měl dát dobrou sadu. Tak, teďka mu tam hodím Thunder, doufám, že bude aspoň na půlce. OK, to nebylo moc. Ale myslím si, že ještě jeden spell bychom mohli stihnout dát. Vždycky, když tady někdo jde, tak se bojím tady natáčet. Ještě nejsem moc zvyklý mezi lidma. Navíc tady moc lidí a na to jako kouká jako ale dobrý, na to nějak dám. Tam třeba ve městě, jak jsem teďka procházel po kestopy, tak tam bylo úplně tuna lidí, hlavně byla zima, tak jsem to ani nezapínal. A tak jo, máme teda Vaporeona zničenýho. Čím Vetřelec, tady vám ukážu, nevím, jestli ho uvidíte, ale tady nahoře, jo, takhle uvidíte, tady normálně nahoře Vetřelec na tom domě, je to fakt hustý. A to super, no, teďka je brutálně zasněžený teda. Tak, máme tady teda hozený gym. Já vám ještě ukážu, kde jsem procházel pokestopy. Šel jsem vlastně tady, je alej. Jak můžete, no, tady to uvidíte, když tam takhle ukazuju prstem. Tady na ten pokestop, co kliknu, OK, klikám. Tak tady vlastně je ta alej, tak se od toho odrazíme. Prošel jsem pokestopy památník osvobození u Čechových sadů. Potom jsem byl u Vila Eduarda Ham, nevím čeho. Jsem to už odhodil, potom lístky na domě a pak plzeňská restaurace Drápal, tam vždycky chodí na stejky, tam je to dobrý. A potom poslední pokestopy 2, Tereská brána a potom jsem bral pokestopa vnitřní deska na třídě svobody. Ukazuju to, protože někteří jste psali pod video, ať vám to ukazuju, tak jsem tam teďka v krátkosti ukázal, protože jsem to nenatáčel, když jsem sem kašel. A teď se teda vydám směrem zase do parku nejspíš. Koukneme, co tady máme, jak to tady máme s gymama, vlastně na druhou stranu. Jak je to s šantovkou, se podívám. Tam by taky mohl být nějaký dobrý gym žlutejch. A tak to je na fullu, tak teda teďka nic. A vydám se směrem k tomu červenému gymu do parku a uvidíme, co se potom bude dělat dál. Tak jo, já teda vyrážím a jdeme. Už jsem kousek zase od gymu, který už můžete dobře znát z minulého videa, Café Fontana. A mám tady Growlyho, teda, tak ho rychle chytnem a potom vám řeknu, kam se vydáme. 541. Kevlama, na tom nejsme pořád dobře. Tam ještě, jak je ten gym vzadu, gate 01, jak jsou to tím modří na 50 tisících, což teďka vážně ničit nebudu, tak jsem chytl Horsyho 680, best of them, a má no about it, attack a defense, myslím, takže to zase může být klidně 97% IV, což je hodně drsný, a víte, co určitě s tímhle Horsym bude, půjde na Siedru a schovám si ho. Tenhle Growly zase pretty decent, nedá se nic dělat. Oma Night Final Candy, super. Teď si teda koukneme k altánku a půjdeme zase zničit tady tento gym teda. A tam vzadu můžete vidět další žlutý gym, který je Harvest Art. A tady bych to teda taky chtěl vypustit a hodit se tam ještě dneska. Tak jo, hele, ok, další growly, tak se koukneme teda na něj, když tak ho chytnem. 900 growlite, ty bláho, tak tolikátku jsem snad ještě nikdy nechytil, takže to je jasný, to jdeme na víte co, Ultra Ball. Hodíme stráborku, Ultra Ball, mám úplně zmrzlou ruku, už mi fialové prsty, budu si muset za chvilku proměnit ruce na to chytání. Ale doufám, že to chytnu takhle teďka, nice. Pojď best of them, prosím, best of them na 900 CB by bylo skvělý. Koukneme a price, really strong, attack impressive, OK, tak to může být klidně lehce pod 82. No,
Uvidíme. Byl bych rád, kdyby to mělo aspoň 80% a mohl by se aspoň evolvnout. No, si toho ale eventu co nejvíc využít, nějakou roli tam a bohužel se mi nedaří chytat ty dobrý, tak tady občas tím parkem vždycky projdu v té epizodě, ale teď se teda vydáme, no můžu jít vlastně ještě s váma tady k tomu čemu, nebo rychle sundám a vydám se spíš směrem rovnou tomu Harvest Artu, kde je ten žlutej gym. Nacházím se teda u toho Harvest Artu, už jsem to tady boostil dvakrát, už jsem tomu přidal dvakrát 3000 něco a teďka teda naposledy to ještě musím hodit, zbývá tam zhruba 700, tak to tam ještě rychle naházím ty pokémony. To viděli. Poreona, Snorlax se tam dáme, Gyarados by stačil, asi všechno je pod 2000, takže můžeme začít. Pojď. Chvilku jsem měl dokonce 10% na mobilu, tak jsem rád, že to ta powerbanka zachránila. Chvilku se ji nechtělo, dokonce to i klesalo. Hold iPhony v zimě, no, má to lehkou nevýhodu, ale nevadí. Rychle přehodím na toho Vaporeona. To Orkonejna můžu zrubat vodním. Nějak když tak jsem tady narazil na Chigrina, dřív jsem ho sledoval, jak hrával Hearthstone. Čus. Čau, čau. Taky hraje Pokémony, tak jsme teda z parku vyšli směrem semka spolu. Tak jsme pokecali a teďka tady teda už ho celkem zdržuju. Vlátím tady ten gym nějakou dobu, ale za chvilku už se asi vrátíme zase zpátky do parku, možná půjdu k Lidlu. Tam je taky jeden gym, který bych chtěl dneska zabrat, abych dneska aspoň vybral 3-4. Uvidíme, jestli mi to ještě u Vetřelce vůbec zůstalo. Tak, Gyaradose, teď nevím, kolikátej to je. Ale už by to mělo stačit. Koukni se mi, prosím tě, kolik je tam prestiž. Já už to máš. Už to je? Tak můžeme odejít do toho Leprase. Nažranýho a dáme tam teda něco. Tak 1052 akorát skoro ušlo, možná stačili i ti první. Tak co tam přidáme? Kinglera nejspíš asi, nic vyššího teďka nemám. Tak tam dám Kinglera, aspoň nebude poslední úplně dole, první na odstřel. A jo, to by byl asi teďka tenhle gym Harvest Art, bohužel už tady dokonce ta nálepka, je to nejvtipnější gym, co jsem kdy viděl. Tady na té elektřině akorát byla nálepka a z toho je udělaný gym, vůbec to nechápu. A doufám, že tady aspoň mám trošku světla z té lampy. A uvidíme se teda buď u Lidlu, anebo zase v parku. Tak zase jsem na alej v parku a jdu a někdo poměřuje Kubo, tak se otočím a chtějí být ve videu, tak čau. Čau. Zdravím všechny olomoucký žlutý destroyery. Destroyery. Nice one. Tak jo, díky. A já zase vyrážím dál, jdeme směrem k těm třem pokestopům, co jsou tady v parku, ještě na nějaký growlighty a pak už asi směrem domů, protože jsme tady celkem dlouho. Tak Green tady ještě hečuje vajíčka, teďka první polivák, ještě tam má 4-5 kilometrovky, tak se na to můžeme kouknout. Co chceš vůbec? Oh yes, Grimer. Konečně. Teď mám štěstí fakt na ty vejce docela, jo. 15 candy, no, bude makvipa vrapovaný. Další. A Grimer dobrý, no. Tam bude nějaký... Oh, ty taky potřebuju, tak to bude další exekutor. Jo, tak takový štěstí dneska. No to je přesně kvůli tomu, že tam táčím určitě. Tam budeš mít ještě nějakého growlio, tak ti tady normálně už krtím ve sněhu. Taky není wonder, no ale nevadí, potřeboval jsem candy na evil. Tak to je čtvrtý, myslím, že? Jo. Ještě budou dvě. No, když klasika, no, když... na to mám taky dost candy, to jsem si dělal novou Valplumu teďka. No, to nebude nějak prizovat, těch mám dost. A poslední? Nechybí. Ten tak cool. První dvě byly dobrý, no. Dá se. Grimer a... Natoč můj profil, chci být slavnej. Jo, ty seš ty vole drak. Jo, jsem. Toho si pamatuju. Oh. Toho vidím na gymech občas. Jsem slavnej. Tak jo. Dobrý, no, nic, my teda pokračujeme dál. Stále se nacházím v parku, jsme kousek od pavilonu A. Od výstaviště Flora Pokestopu a tady mezi těma třema Pokestopama, který můžete vidět, jsme chytali Growlite'a, odcházeli jsme pryč, já jsem, nevím, něco jsem dělal na mobilu, na chvilku jsem shodil Pokémony a Green chytl Growlite'a
930 a my jsme na stejném levelu, takže 930 jsem ho měl i já. A je best of them, má 89% IV, za což jsem hrozně mega rád a teďka už nemusím chytat Growlio, je to aspoň zhruba těch 90% IV, takže jsem fakt šťastný. Budu ho evolvovat hnedka doma, jak přijdu, a teďka se koukneme na evolvování greenovýho Growlite. Já vám ho teda ještě ukážu tady u sebe, když už jsem si teda zapl to nahrávání na mobilu. 930 Growlite a 89% IV. A projezd vám ještě rychle ukážu. Best of them a tak, defense jsme si mysleli, že to bude úplně nejlepší, ale je tam impresiv, takže to má 14, 14, 13 myslím. Aby to bylo 89%, nebo 14, 14, 12. Tak jo, jdem se kouknout teda na Evolve. Tak jdeme teda na to, co chci za moveset. No buď Firefang, Fireblast nebo Flamethrower, no. Buď defense nebo attack nejlepší. Tak se na to teda kouknem. Nebo něco takového. Já už budu rád za každý Arcanine, ale pojďme, ať je tam nějaký dobrý. Měl by být nějak 2300, protože je fakt úplně skoro na maxu. Shit. Wow. Ale a je tam ten bulldoz. Ajajaj. A takový dobrý CP, oh my god. 2398, pane bože. Tak bude to aspoň dobrý do čimu možná, ne? No, možná jo. Uvidíme. Škoda toho musetu, no, ale CPčko dost dobrý. No jo. Takovej skok CPček, 2398, těším se na to, až evolnem doma. Nicméně, já teda vycházím domů, evolneme si to tam a za chvilku se uvidíme. Už jsem teda dorazil domů a jdeme se na to teda podívat. Je to brutální, Greenak to evolval 2398 CP, nebo kolik to bylo, to je něco neskutečného. Mám ho teda tady nachystanýho, 930 Growlite, 89% IV. Potom tady mám ještě jednoho, co je 650 CP a má taky 89% IV. A pak je tady ještě jeden a ten je 48 a ten má 91% IV. Nicméně tenhle Growlite, jak můžete vidět na jeho křivce, je skoro úplně na konci a je to fakt hustý. Už mám 306 candy, nazběral jsem toho celkem hodně za tu dobu, za poslední 3 dny myslím 150 candy a na tohle se fakt opravdu moc těším, je to jeden z mých nejulivnějších Pokémonů a tenhle evolve, když ho evolvnu, tak by měl být úplně na prvním místě, protože jsem ještě nepowerupoval ty Pokémony a jak vidíte, tak už mám 905 000 Stardustu, takže doufám, že už brzo prostáme ten milion a jdeme teda na to, doufám, že bude dobrý muset a držte palce teda, jdeme se na to podívat. Evolve Growlite 930 CP, pak se dost těším, jsem moc rád, že už jsem ho konečně chytl, že už jsem ho v tom parku našel, že tady teďka ten spawner a mám fakt radost. Tak pojďme. Jedno Arcanine už mám, už z dřívější doby a teďka teda tenhle Arcanine, pojď. Bite a bulldoze. Úplně ty stejný movesety, jak má Green, no. Jo, nevím, jestli to teda skáče úplně stejně, ale nemělo by, když je to ten stejný, když jako je to ten stejný Pokémon, nevím teďka, jak to je, ale myslím, že by to nemělo být úplně stejný. A jakože tam vždycky neskočí ten stejný moveset, ale nicméně mám Bite a Bulldoze, což je nejhorší, myslím, že na oboje, přesně tak. A bohužel, no, co se dá dělat, ach jo. Ale jsem rád, že mám konečně vysokýho Arcanina a budu ho používat i tak. Wow, super. Tady si teďka ještě evolvovat toho dalšího Growlite. Tady tu 650. Ale víte co, evolveme i tohodle, aspoň budu vědět, jak jsem na tom s těma Growlitama. Tenhle má taky 89% IV, tak se aspoň podíváme na další moveset. A uvidíme, kolik to dá. Tenhle by měl být už málo, ten možná bude tak 1600, 1700, nevím. Moc vysoko by neměl být. Možná i méně dokonce. Bite a Flamethrower, což je benchkovej spell, to už není tak strašný, takže tohle když tak taky můžu powerupovat. Ale jsem fakt rád, že jsme konečně chytli Arcaniny, teda Growlity s dobrým IVčkem. No nicméně tohle by asi z dnešní epizody bylo úplně všechno, koukneme se teda ještě na CP, samozřejmě je úplně nahoře, vlastně ještě, počkat, ještě jednu věc, tak, kolektujeme si dva gymy, co nám nakonec zbyly a jo, tady u toho bych to asi ukončil, doufám, že se vám tahle epizoda líbila, byla to zase taková výprava, potkali jsme dost lidí v parku, tam jste mohli vidět a bylo to takový dost zábavný, zase sice byla zima,
a nebylo to takže bych tam mohl být úplně nějak extra dlouho, ale nicméně nakonec jsem tam stejně byl 2,5 hodiny, což je brutální. Ale to by asi pro dnešní epizodu bylo všechno, doufám, že vás to bavilo, určitě tam zanechte like, pokud se vám to líbilo, a odběr, pokud chcete vidět další videa, a to asi bude všechno pro dnešek. Mějte se hezky a u dalšího videa, čau!